Záhada zmizelé kostry. První jednání. Podivuhodná krádež. Scéna představuje ložnici, na posteli leží okradený. Zkrátka, pane, věc se má tak. Dnes v noci mi někdo ukradl mou kostru. Jak jste na to přišel? Každé noci chodívám za zábavou na Montmartre, či jinam. A když se vrátím domů, pro jistotu se zrentgenuji. A proč pak? Abych zjistil, nemám-li v těle kulku z revolveru či čepel nože. Ulice jsou nebezpečné. Nože, včera jsem se zapomněl zrentgenovat. Usnul jsem. Můj spánek však neměl dlouhého trvání. Zbudil jsem se časně ráno a i hned jsem si uvědomil, že jsem zapomněl na svou pravidelnou prohlídku. Uchopil jsem tedy svůj aparát a prosvítil si tělo. A to jsem s hrůzou seznal, že moje kostra zmizela. Povolal jsem tedy vás, abyste vypátral zloděje. Tento případ je krom obyčejně záhadný. Jdu domů trochu dedukovat. Naschledanou, pane. Druhé jednání. Dedukce. Scéna představuje dedukční kabinet Šouvka Houvese. Než začnu dedukovat, pověsím se jako obvykle za nohy na strop mé pracovny. Mistře, vždy mě nesmírně zajímalo, proč zaujímáte tuto nezvyklou polohu. Vysvím-li hlavou dolů, všechna má krev, zaplaví mozek a dodá mu sílu a aktivitu potřebnou k vyřešení záhady. Hodláte, mistře, dnes vyřešit tajemství ukradené kostry? Ano, avšak nevěřím, že se jedná o krádež. Jakže, mistře? Nikdo nemá zájem krást kostru žijící osoby, pokud tato osoba není anatomický fenomén. V tom případě by mohl zloděj získat něco peněz prodejem ukradené kostry muzeu. To ovšem není náš případ, neboť okradená osoba fenomén není. Krádež se tedy nevyplatí, z čehož vyvozuji, že není zdůvodnitelná a tudíž logicky k žádné krádeži nedošlo. A mistře, jaký je váš závěr? Můj závěr je, abyste se ihned odebral k okradenému a zeptal se ho, zda není náchylný k zimničnímu třasu a spáváli s otevřenými ústy. Jděte! Třetí jednání. Zimomřivá kostra. Táž dekorace. Mistře, uhodl jste. Okradený je v skutku náchylný k zimničnímu třasu a spává s otevřenými ústy. Vše je jasné. Nejedná se o krádež, nýbrž prostě o útěk kostry. Povšiml jste si vyhublosti okradeného? Ovšemže, mistře. Je téměř půlsvitný. Nože, sledujte bedlivě mou úvahu. Kostra onoho muže je kostra zimomřivá. Trpěla chladem, nemajíc na svých kostech než tenkou kůži člověka, v němž byla uzavřena. Náchylnost k zimničnímu třasu, již onen vyhublý muž sám připouští, potvrzuje správnost mých dedukcí. Ach, mistře,
Vy jste jedineční. Kostra vidouc, že se hlásí tuhá zima a že muž jenž ji kryje, netloustne dostatečně, aby ji uchránil před nepohodou, nože tato kostra, pravím, se rozhodla uprchnout. Uprchnout? Ale jak? Využila toho, že tento muž spává s otevřenými ústy a proprchla tímto otvorem během jeho spánku. Ha, to je na slunce jasné. Úžasná dedukce. Uprchlou a zimomřivou kostru je tedy třeba hledat na teplém místě. Skrývá se patrně v čítárně obchodního domu nebo ve voze podzemní dráhy. Jdu seznámit se šťastným koncem muže, jež opustila jeho kostra. Čtvrté jednání. Klíč k záhadě. Scéna představuje ložnici z prvního jednání. Přichází vám oznámit, že mám klíč k té záhadě. Já rovněž. Vy rovněž? No ano. Vzpomněl jsem si, že včera večer jsem se vrátil domů zcela opilý. Místo rentgenu jsem použil první předmět, který mi padl do oka. Protože tímto předmětem byla bedínka od sirečků, jistě chápete, že pomocí takového podsvícení jsem nemohl spatřit svou kostru. Díky tomuto omylu jsem se domníval, že mi byla kostra ukradena. Teď jsem již klidný. Před chvílí jsem se zrentgenoval a kostra je na svém místě. Ale ať to bylo jak chce, měl jsem pořádně nahnáno. No, promiňte, že jsem vás obtěžoval. Dobrou noc.